Představili. To bychom měli chápat. Já jsem ten zlý anděl, nikomu nic nedopřeji. Já jsem ten dobrý anděl, snažím se, aby bylo všem lidem na světě dobře. Já jsem jediný rozumný, když se dávám na kůru a o všem vím, dokonce i o čase. A teď zpátky to pojelu. Leporelo zbožných přání. Zbožných přání? Co to vlastně znamená? To jsou přání, která se mají plnit o Vánocích. Co tam máme jako první? Pohádka o pejskovi a kočičce, to mám nejraději. To je zas nějaká hloupost. Co to říkáš? Jsou přece Vánoce. Já bych je tak rád viděl. To tě já splní. Chcete se na ní podívat? Jo! Ano! Tak hudá do toho. Já jsem smutná,
potkala krásnou mačí košilku a ta byla zdobená šiljakými kolečkami, šliberečky, víky a jahudkami a kroužečky. A to se mi tak tuze líbila a já jsem se s ní chtěla hrát, jenže ona nechtěla, protože na sobě nemám takové žádné vyšívání, jako měla ona. Nic si z toho nedělej, jen si pěkně slékni a jdi hrát. Překonu se to do rána, třeba se už nějak spraví. Andělíčci! Já ušiju srdíčka. Já ušiju zlaté kolečka. Já ušiju zelené kolečka. Já vyšiju zelené proužečky. Já ušiju červené jahůdky. Já vyšiju fialové kytičky. Já vyšiju modré kytičky. Cinkilinky na andílky, cukrkám do sen, jehla nitka špůlka, hned to vyšijem. Probudila, nemohla se poznat. Já jsem zdobená šelakými kolečkami, čtverečky, lístky a jahůdkami a proužečky. Já jsem zdobená. To je krásná noční košilka. Kdyby si tak se mnou chtěla hrát. Ať se s ní hraje a není pyšná, když tam to bylo pyšná a nechtěla si s ní hrát. Takže nebyla. To také, že nebyla pyšná, ta chudá noční košilka. Třeba, že teď byla čistá a měla na sobě tečky a čtyřečky a proužečky a všeliká kolečka. Ona řekla, to je pyšná. Jen se pojď se mnou hrát, košilko. To je dobře, to se mě líbí, že se mi stále vyšlo a na co se všechno hráli. No na všecko se hráli. Hráli se s panenkami, nahoněnou, dělali se zahrádku, lezli po stromech, malovali si a až si dost vyhráli. A pak šli spolu do jedné postýlky spát. A ta pyšná noční košilka už nebyla pyšná. Ona si řekla, že už nikdy pyšná nebude a pak se spolu ty dvě noční košilky hrály každý den a nikdy se spolu ani nehádali a žádná z nich nechtěla jedné druhé poroučet. Pěkná, mně se to tak líbilo. A jak se líbilo vám? Líbilo. No, co se týče mě, tak to celkem ušlo. A jaké naše čání máme spolu? Teďko budeme uspávat broučky a uklidňovat berušky. Jak na to? To nám ukážou děti z mateřské školky. Slunce šlo spát, za hromádku klát, na nebi hvězdy klíčí. Už nepracuji, mravenečku můj, schovej se do jehličí. Slunce šlo spát, za hromádku klát, na nebi hvězdy klíčí.
Děkuji. Mně se to tak líbilo, na chvíli jsem se přenesl do dětských časů. Jo, to už snad není ani pravda. Byl z toho potom hrozný čapa. Jo, matně si vzpomínám. Na minulou, pokud jste ještě Michale, máš to na starost? No, jo. Půjde mi hladkou oku. Na, tady máš. To je polohrubá, ty trdlo. A jo, já jsem trouba. Na, tady máš vatu. Postupně tam dají všechny suroviny. Tak, a máme hotovo. Na kolik mám dát troubu? Nevím, asi 500. Na tolik ji nemáme, tak na 150. Tak jo. Po 15 minutách. Jo, ono to nějako černá. Nevindáme to radši. Ne, jen to tam ne. Táto to má rád křupavý. Tak jak myslíš? No tak teď ono, že jsme to mohli vyndat, co říkáš? Tak to vyndej. Ne, vyndej to ty. Proč já? Protože jsi chlap. Ty si to vysypala, to se kecná. Co si teď počnu? V tu chvíli se objevil hodný a zlý anděl. Nic z toho nedělej. Vrať ty perničky zpátky na plech, kde je na linku a v klidu to vysvětli rodičům. Nemůže se ti nic stát. Ale ne, přemýšlej, dostal bys si na zadek. Bylo by lepší je zamít pod koberec. Ne, nedělej to, akorát sklameš rodiče. Ale ne, dostal bys si výpras i tak. Říkám ti, vysaje. Ne, já ti zase říkám, a to neděláš. Jak se to zapíná? Rozpíš vysaváč. Zapni to a pořád. Ne, nedělej to! Trošku se to pokazilo. No, já ho viděla, já to chtěla vyndat, ale on mě nenechal. Co kecáš, řekla si, že táta tam má rád křupavý. A to tam nechal. Tak jak to teda bylo, kam jste to uklidili? Jsem to vysál. Ty nevíš o svý třídě, že se perničky nevysávají? Já ti to říkám. Já to řekni něco. Pojď sem, Michale, já tomu tebe zmenu. Ale víš, víš. Myslíte, že bylo správné, jak mu namlátili? Měli mu dát ještě víc prdkovi jednomu. Ani neocenil, jak se snažil. A kdo by to ocenil, by zničil vysavač? Nepodíváme se spíš, jak by to mělo být bez trestu. A k čemu by nám to bylo? K čemu? Alespoň by si poznal, jak to chodí jinde. Tak jo. Takže trochu jinak, jak si představujeme stvoření andelů v tom lepším světle. Čau děti, už jste doma. Ahoj. Nejděte tu nepořádek, jsem odnovený z práce, jdu si jen. Michale, máš to tu na starost. Jo. Půjdete na tu mouku. Na, tady máš. Je polohrubá, ty trdlo. A jo, já jsem trouba. Na, tady máš vlastku. Postupně tam dají všechny suroviny. Tak, a máme hotovo. A kolik mám na troubu? Nevím, asi 500. A tolik ji nemáme, tak na 150. Tak jo. Po 15 minutách. Ty jo, ono to nějako černá. Nevindáme to radši. Ne, je to tam ne. Táto to má rád křupavý. No tak teď, než jsme to mohli vyndat, co říká? Tak to vyndej. Ne, vyndej to ty. Proč já? Protože jsi chlap. Tak jo. Ty si to vysypala, to se kecná. V tu chvíli se objevil hodný a zlý anděl. Nemůže se ti nic stát. Ale ne, já ti radím, že by bylo lepší je vysát. Ne, nedělej to, rozběž vysavač a zklameš rodiče. Ale ne, vysaj je, radím ti, nic nezbyde a mamka to nezjistí.
Ne, já ti zase radím, že ti rodiče přestanou věřit. Ale ne, bylo by to lepší. Vem vysavač a vysaje. No tak. Ne. Určitě rozbiješ vysavač, zklameš rodiče a budeš mít ještě větší průser. Nedělej to. Co mám dělat? Zamést pod koberec a hát rodičům? Nebo je vrátit zpět na plech? Mamka by mi mohla přestat věřit. A když to uklidím, mohla by to vzít, takže bych jí chtěl pomoct. Snad jsou všechny. Ahoj, děti, tady jsem něco přinesla. Je, díky. Co se to tady stalo? Trošku se to pokazilo. No, já ho viděla, já to chtěla vyndat, ale on mě nenechal. Co kecáš, řekla si, že táta to má rád křupavý, ať to tam nechám. Tak jak to teda bylo, kam jste to uklidili? Určitě to našlapala, dá to pod koberec. Ne, dal jsem je zpět na pleť. To je ale šikovné dítě, nenapadlo ho je vysát, ale dáte zpátky na pleť. Připálil jsem je, pak mi spadl na zem a pozbíral jsem je zpět na plech. To nevadí. Hlavně, že se nestalo nic horšího, až se přiznat. Mám z tebe radost. Táto taky něco vypíjí. Jsi šikovný a chytej po mně. To bych si co kdybychom se spolu pekli jiný? Kam tak spěcháte? Upečuje si je až zítra. Dneska už je pozdě. No dobře, mami. A co se tebe týče, příště nežaluj a nelži. A pokud vím, ty jsi měl hlídat. Byl jsem na mnej z práce, šel jsem si lehnout. Vive, za trest má teď pomůžeš a společně všechno uklidíme. Víc mě bavila ta první verze. Ta druhá byla lepší. To jo, mámka to vzala tak, že jí chtěl pomoct. A to je dobře, měli bychom si v předvánoční době odpouštět. Měl dostat pořádně na zadek. To teda neměl, řešení bylo správné. Měl, řešení správné nebylo. Bylo? Nebylo. Nechte toho zase. Pojďme se jedině připomenout pár básniček z dětství. A jaké? A záleží na tom. Ne. Thank you.
teda byly a jaké další přání máme splnit? Neznám nikoho, kdo by neměl rád hudbu. Hudby neodmyslitelně patří i tance. Já tancovat moc neumím. Ty hlavně neumíš být ticha. No dovol. Vždyť je to pravda. Je? Vánoce jsou časem, kdyby se lidé měli zastavit, zpomalit a zamyslet se nad skutečnými hodnotami lidského života. Pojďme na chvíli zastavit čas o Vánoce. Zázrak prosincové dny svou zamyšlení, co bylo krásný a co už není, zkusme vzpomenout si na těch pár dní, je čas předvánoční, vánoční. Vystoupení.
které by mělo vyjadřovat, jaký život plný zvratů a často záleží na nás samotných, jak si své anděly představujeme a jak je někdy provokujeme. Chceme tím připomenout, že kdo v sobě rozvíjí to dobré, co v něm je, bývá často svými anděly strážními odměněn, a naopak ten, kdo se nesnaží být lepším člověkem, tomu se často může přihodit něco nepříjemného. Kdo s tímto souhlasí, ať na konci společně s námi pozvedne obě ruce a spolu svým andělům zamáváme. Thank you.
teplejší peřinku. A můžu já za to, že mi kránu vždycky zima? Nemůžu. No tak, Andu, nemůžeš si vzít ještě jednu košili a svetr. Veroniko, prosím tě, bude jednoduchší. Ježíšku. No tohle. Ježíšku, kam letíš? Za čertíky z elektriky. Aha, ale ne, že se zase rátím s brekem. Anděle, panděle, piku, her, osmé tarče, osmé her. Dobré jitro. Dobré jitro. Mikuláš ztratil plášť. Dobré jitro, pojď mi pomoct. Mám zkoušku. Stejně už jdeš pozdě. To je ale rozvinek a píků. Ještě mi jsou ořešky a mandle, ale brambory do svého užíš taky. Tak, abychom Ježíškovi k narozeninám neudělali ostudu. Ozvíšejme zůru andělskému zůru. No co to? Ty? Ben? Já nemůžu za to, že zpíváš falešně. Ty? Ben? Tak a ještě jednou. Šesté a sedmé tří. Stačí.
pak bych se s náma má něco stát. Už ti s tím lásko začne se pak vážet vážný. Tak všichni věří, že nad náma jsou, od čeho zlého nás ochraňujou anděle strážní. Každý z nás a taky já máme svýho anděla, co se dívá. Když jsem ztrácel slova z úst, zašeptal, pane, nedopust. A já zpívám, zase zpívám. Co si se s náma má něco stát, o štěstí lásku začne se pak páře zváží. Co všichni věří, že nad náma jsou, I'm
co chci, si s ohněm zahrávám. Zvláštní koncert, který má, on tu závěr odsouvá, jako vločka padlá. Abychom vám popřáli krásné Vánoce, plné klidu, pohody a lásky v kruhu vašich nejbližších. Do nového roku 2016 především zdraví, které je opravdu tím nejdůležitějším, co v našich životech potřebujeme. Děkujeme vám, že jste v uspěchaném předvánočním schodu opět přišli, zastavili se a rozjímali jste s námi. Doufáme, že si našim andělům podařilo splnit vám alespoň nějaká přání. Děkujeme všem strážným andělům, kteří na nás dávají pozor a opatrují nás. Děkujeme vám. Tuto školu. Pravdu. Jak vzpomínáš na tuto školu? Co ti dala? Vzdělání, ne? Kamarády. Vzdělání. Kamarády.
není ideální. Jo, to je jenom pro návštěvy, že už to opravdu... Jak vzpomínáte na tuto školu? Krásně. Děkujeme za závěr. Na to bubá.
Je, koukni, co jsem našel. To jsem našel já, dej mi to. To je moje. Ne, patří to tomu, kdo to našel, a to jsem já. Dej mi to. To si hádáte. Něco jsem našel, ale mi to chce vzít. Ono že, našel jsem to já. A o co si vlastně hádáte? Je to nějaká mapa. Je, vy jste našli v tvojou knížku Lepojelo. Cože? Lebobelo? Lepojelo. To je nějaká hloupost. Knížka se přeci otevírá takhle. A tohle se otevírá jako nějaká mapa. Je, my jsme se vlítli jako střeštění, ani jsme se vám nepředstavili. To bychom měli rychle napravit. Já jsem anděl, který nikomu nic nedopře. Jsem zlý anděl. Já jsem ten dobrý anděl. Snažím se, aby bylo všem lidem na světě dobře. Já jsem jediný rozumí. Vysedávám na kůru a o všem vím. Dokonce i o čase. A teď zpátky k Leporelu. Leporelu zbožných přání. Zbožných přání? Co to vlastně znamená? To jsou přání, která se mají plnit o Vánocích. Co to máme jako první? Pohádka o pejskovi a škoči. Co to mám nejraději? To je zas nějaká hloupost. Co to říkáš? Jsou přece Vánoce. Já bych ji tak rád viděl. To tě rád splním. Chcete se na ní podívat? Ano. No, tak ona je do toho. Byla jednou jedna noční košilka a ta byla chudá. A protože byla chudá, tak na sobě neměla žádné červené, modré, žluté, zelené nebo fialové proužečky. Ani žádné vyšívání s verečkami, proužečkami, ani lístky. Byla jenom bílá, ale byla přitom moc hodná. A tak šla jednou na procházku a potkala jinou noční košilku. Jej, to je krásná noční košilka. Ona, ta druhá noční košilka, byla bohatá a měla na sobě tyška, čtverečky a proužečky. Ach, košilko, ty jsi tak krásná, ty se mě tak tu zalíbíš. Pojď si se mnou hrát. Nepůjdu, ty na sobě nemáš žádné proužičky, ani žádná kolečka, ani nic. S tebou já se nepůjdu hrát. To nebyla hodná noční košilka, když jsi s tou chudou košilkou nechtěla hrát. Baže nebyla, že jak jsi potom hrála sama, tak na sebe nedala dobrý pozor a hrála si a moc se umazala. To měla z toho, že byla pyšná, a teď zapomídej dál. No tak tedy, tu chudou noční košilku to trápilo a byla z toho smutná. Šla domů, sedla si na postýlku a byla pořád ještě smutná. Jak si s ní ta pyšná noční košilka nechtěla hrát. A tu k ní přiletěl takový andělíček a povídá jí. Proč jsi tak smutná, košilko? Já jsem smutná, protože jsem potkala krásnou noční košilku a ta byla vyšívaná a měla na sobě všelijaká kolečka, jahůdky, čtverečky, proužečky a ta se mě tak tu zalíbila a já jsem se s ní chtěla hrát, ale ona nechtěla, protože jsem chudá a nemám na sobě žádné takové vyšívání, jako měla ona. Nic si z toho nedělej, košilko, jen si pojď mi slédni a jdi hrát šakun. Andělíčci! Já už jsem se dívala.
kolečka. Já vyšiju žluté kolečka. Já vyšiju zelené kolečka. Já vyšiju zelené proužečky. Já vyšiju žluté proužečky. Cinky linky na andílky, cukr kandl jsem, jedla nitka škůrka, hned to vyšijem. Nemohla se poznat. Je, já jsem zdobená. Já mám na sobě kolečka, čtverečky, proužečky. Já jsem zdobená. To je krásná noční košilka. Kdyby se tak chtěla se mnou hrát. Ať si s ní hraje a není tak pyšná, když tam ta byla pyšná a nechtěla si s ní hrát. Také, že nebyla pyšná, ta chudá noční košelka. Třeba, že teď byla čistá a měla na sobě tečky a čtverečky a proužečky. Ona řekla, to je pyšné. Jen se pojď s tou košelkou. To je dobře, to se mě líbí, že se nestalo pyšnou a na to se všechno hrále. No na všecko se hrály. Hrály se s panenkami, vařily, hrály se na školu, hrály se na honěnou a až si dost vyhrály. A pak šli spolu do jedné postýlky spát. A ta pyšná ruční košilka už nebyla pyšná. Ona si řekla, že už nikdy pyšná nebude a pak se spolu ty dvě ruční košilky hrály každý den. A nikdy se spolu ani nehádali a žádná z nich nechtěla jedné druhé poroučet. To byla pěkná, mně se to tak líbilo. Jak se to líbilo vám? Ano, líbilo. Jak se to líbilo tobě? No, co se týče mě, tak to celkem ušlo. Jaká další přání máme sporně? Teďko se podíváme na scénku, ve které o Vánocích nebylo moc sněhu. To je pravda, v dnešní době už moc sněhu nebývá. Když já jsem byl ještě malý andílek, to jsem měl sníh až po bradu.
uklízet. Odřím Galiáru, ale tu pusu na přivítanou a odtám se. Zima, už je venku. No jak se tak hloupě můžeš ptát? Jdu uvařit čaj. Ach jo, my se přece všichni nesejdeme ani o Vánoce. Je to tak, rodina má být o Vánocích pohromadě. Jaro, léto, podzim a zima jsou přece taky jedna rodina. Ale doma se spolu nikdy nesejdou. Pojď. Když jaro probudí přírodu a vrací se domů, to už léto odchází do světa. No ano, musím dohlédnout, aby všechno na polích a v sadech zrálo a aby sluníčko o prázdninách hřálo a děti se mohly koupat. A až přijdu domů, venku už je zase pozim. No ano, musím zařídit, aby deště nebylo moc ani málo. A aby vítr foukal dětem do draků, ale aby zase lidem nebral střechy nad hlavou. A než se vrátí z domu, vyjede zima. No ano, já pokrývám všechno sněhovými peřinami, aby nic nezmrzlo a postrání si kus mých na sán, kladky a lyžovačky. Hergot, to se venku nějak rozsněžilo. Jaro, léto a pozim seděli u stolu, pili čaj a byli rozmrzelí, že ani o Vánocích nebudou pohromadě. Na ošatce ležela hromádka vánočního blahopřání, ale nikdo nebyl zvědavý, co jim kdo píše. Nedá. Nedá se nic dělat, napeču trochu cukroví. Svátky jsou za dveřmi. A vy? A vy byste zatím mohli trochu uklidit. Matinko. Tak jo, tak já vyluxu. Podzim nadul tváře a světnicí to zafičilo, až se do kusy rozvláčili. Počkej, nefič to, všechno rozfoukáš. Koukněte, zima nám píše. Honem, přečti to. Posílám vám srdečný pozdrav, tečka. Jsem zrovna na semrkách a mám moc práce, abych všechno přikryla. Je tu hrozný mráz a holobrázy jsou pro poletu to nejhorší. Dobře. Dobře si doma zatopte, ať nikdo nenastydnete. Přeji vám radostné Vánoce. Ta je ale hodná, že si na nás vzpomněla. Jaké pak radostné Vánoce, když tu s námi nebude. Dost a dost, má to právě dost dupru. Stůj! V těhle šatičkách půjdu já. Když podzim vyšel ze dveří, kam šlápl, sníh se měnil v kaluže a kudy žel, sněžení přestávalo dělat. Když došel k nasadkám, uviděl z domu, jak se lopotí s duchami sněhu. Ahoj! Fuj, to jsem se lekla, co tady děláš? Jdu pro tebe. Pojď domů, jsou přece Vánoce a o Vánocích má být rodina pohromadě. Máš rozum. Až přijde jaro, potom můžu jít. Ale jsou Vánoce a rodina má být o Vánocích pohromadě. Bylo by to pěkné, ale znáš, že musí být vždycky jeden venku. Jen pojď. Doma se už nemohli. Jaro každou chvíli vyšlo na vrátka živě.
chvíli vykouklo z okna, rázem bylo teplo na koupání a zmrzlenáři začali vydávat zmrzliny. Když podzim a zima vyšel do dveří, už doručil telefon. Haló? Haló, tady meteorologický ústav. My hlásíme příchod studené fronty, husté svěžení a mráz. A vy si děláte oblevu, že jsme leda prosvědí. Kdo volá? Podzim. Kdo volá? Koho voláte? Koho voláte? Kdo je u telefonu? Podzim. O, pardon, to nám asi přeskočilo. Nic na to mohlo, protože telefon vyručil automat. Je tam? Zima. Je tam, zima. Není, topíme, zatopte si taky. Volají kožešníci, že takhle přijdou na mezinu. Volá skřivan, jestli už má vrznou. Volá železnice, jestli už má zavést letní jízdní řád. Jenom státy si libovali, že nemusí odklízet svůj. Je dost. Ale... Takhle. Takhle už to dál nejde, musím zase ven. Ale... Žádné. Žádné ale. Aby... Aby Vánoce nezůstaly na blátě. Řekla si má. Popadla si. Jaro, ale to... Léto jí strčilo do kapsy trochu vánočního cukroví a zima vyjela a kudy jela. Zvonily rolničky a padal sníh. Nástup, nástup, zpátky, roční období, nástup. Tento příběh je o tom, jak si představujeme stvoření andělů. Odehrává se týden před Vánocem v jedné rodině. Příběh začíná v kuchyni, jak si dva sourozenci chtějí upéct perničky. Čau děti, už jsem doma. Ahoj. Nejděte tu nepořádek, se mnou z práce jdu si nahoru. Michale, máš to tu na starost. Jo. Pojď hledat kouku. Na, tady máš. Je polohruba. A jo, já jsem trouba. Na, tady máš hladkou. Postupně tam dají všechny suroviny. Tak, a máme hotovo. Na kolik mám na troubu? Nevím, asi 500. Na tolik ji nemáme, tak na 150. Tak jo. Po 15 minutách. Tyjo, ono to nějako černá. Nemindáme to radši. Ne, jen to tam nech, táto to má rád křupavý. Jak myslíš? No tak teď už bysme to mohli vyndat, co říká? To vyndej. Ne, vyndej to ty. Proč já? Protože jsi chlap. Tak jo.
Ty si to vysypala, to si kecná. Co si teď počnu? V tu chvíli jsem byl hodný a zlý anděl. Nic si z toho nedělej. Vrať ty perničky zpátky na plech, dej je na linku a v klidu to vysvětli rodičům. Nemůže se ti nic stát. Ale ne, dostal by si na zadek. Myšli trochu, bylo by lepší je zamít pod koberec. Ne, nedělej to, akorát zklameš rodiče. Ne, nestanal bys je. Vymála by to nepoznala, kdyby si je vysál. No tak, vem vysáč a vysaj je. Ne, nedělej to, rozpěš vysáč. A neposlouchej ho, tím čudníkem. A pořádně. Přineslo. Co se to tady stalo? Trošku se to pokazilo. No, já ho viděla, já to chtěla vyndat, ale on mě nenechal. Co kecáš, řekl jsi, že táta to má rád křupavý, já to tam nechal. Tak jak to teda bylo, kam jste to uklidili? Jsem to vysal. Ty nevíš osmý třídě, že se perničky nevysávají? Já ti to říkám. Já to řeknu něco. Oce Michala, já to o tebe zlomím. Myslíte, že bylo správné, jak mu namlátili? Měli mu dát ještě víc bratkovi jednomu. Že ani neocenili, jak se snažil. A kdo by to ocenil, když zničil vysavač? Nepodíváme se spíš, jak by to mělo být bez trestání. A k čemu by nám to bylo? K čemu? Aspoň by si poznal, jak to chodí jinde. Tak jo. Takže trochu jinak, jak si přesneme spoření andělů v tom lepším světě. Čau děti, už jsem doma. Ahoj. Nedějte tu nepořádek, jsem domnej z práce, jdu si jenom. Michale, máš to na starost. Podej mi hladko mouku. Na, tady máš. Jsem polohu hladko. Ajo, já jsem trouba. Na, tady máš hladko. Postupně tam dají všechny suroviny. Tak, a máme hotovo. Na kolik má na trouhu? Nevím, asi 500. Na tolik ti nemám. Tak na 150. Tak jo. Po 15 minutách. Ty jo, ono to nějako černá. Nevím, dáme to radši. Ne, jen to tam nech, táto to má rád křupavý. Jak myslíš? Tak teď už bychom to mohli vyndat, co říkáš? Tak to vyndej. Ne, vyndej to ty. Proč já? Protože jsi chlap. Ty si to vysypala, to se kecná. Co si teď počnu? V tu chvíli jsem byl hodný a zlý anděl. Nic z toho nedělej. Vrať ty perničky zpátky na plech, dej je na linku a nic se ti nemůže stát. Ale ne, dostal bys si na zadek. Poslouchej mě, bylo by lepší, kdyby si je zametl pod koberec, zaslabeš mě a nikdo to nepozná. Ne, já ti radím, že zklameš akorát rodiče. Nedělej to, vrať tu na tu linku. Když vezmeš vysavač, neuvidí ani drobek a bude to super. Ne, určitě vysavaš vysavač a zklameš ještě tím rodiče. Ale dostal bys si bordel. To bude průšvih. Radím ti, a to neděláš. Přiznej se, všechno bude v pohodě. Co mám dělat? Zamést pod koberec a hlát rodičům? Nebo je vrátit pod nebe. Mamka by mohla přestat věřit. Ale když to se zbírá, mohla by mě... Ahoj, děti. Ahoj. Mám něco přineslo. Je, díky, babi. Co se to tady stalo? Trošku se to pokazilo. No, já ho viděla, já to chtěla vyndat, ale on mě nenechal. Co kecáš? Řekla si, že táta to má rád křupat, já to tam nechám. Tak jak to teda bylo, kam jste to uklidili? Určitě to rozšlapal. Dal to pod koberec. Ne, vrátil jsem to zpět na pleť. Tady jsou, mrzí mě to. To je ale šikovné dítě, nenapadlo ho je vysát, ale dá to zpátky na pleť. Jo, trošku se mě připáhla, pojď mi spadne na zem. Omlouvám se. To nevadí. Hlavně se nestalo nic horšího, až jsem se přiznal. Mám z tebe radost. Táto, taky něco řekni. Jsi šikovný a chytrý po mně. Co kdybychom si spolu upekli? Jo. Kam tak spěcháte? Upečeme si je až zítra. Dneska už je pozdě. No dobře, mami. A co se tebe týče? Příště nežaluj na bráchu a nelži. A pokud vím, ty jsi měl hlídat. Byl jsem mnou z práce, šel jsem si lehnout. S pivem? Za tři hlavy pomůžeš a společně všechno uklidíme. Víc mě bavila ta první verze. Ta druhá byla lepší.
To jo, mamka to vzala tak, že jí chtěl pomoct. A to je dobře, měli bychom si před vánoční době odpouštět. Měl dostat pořádně na zadek. To teda neměl, řešení bylo správné. Měl, řešení správné nebylo. Bylo. Nebylo. Zase. Pojďme si raději připomenout pár básniček z dětství. A jaké? Záleží na tom. Ne. Podívejte, děti, kdo pak to sem letí. Bílá křídla, žluté vlasy, andělíček je to asi. Na hlavě má hvězdičku, svítí si na cestičku. Tak přiletěl k nám andělíček sám. Anděl seděl na obláčku, čáry máry čarval. Vyčaroval Mikuláše, moc se z toho radoval. Pozor na to, milé děti, čarování nemíže. Něco se mu nepovedlo a tak ještě přibyl čer. Víte, co je paráda? Položit se na záda do bílého sněhu. Uvidíte andílka i ta jeho křidílka jen tak pro potěchu. Andělíček nemá stání, poletuje bez ustání. Pak se ke mně tiše skloní a šeptá mi pomalu, že mi splní každé přání, jen když mu dám pochvalu. Jsou časem, kdyby se lidé měli zastavit, zpomalit a zamyslet se nad skutečnými hodnotami lidského života. Pojďme na chvíli zastavit čas o Vánocích. Zázrak prosincová
myšlení, co bylo krásný a co už není. Zkusme vzpomenout si na těch pár dní, je čas předvánoční, vánoční. Vánoce bílý a čistý jasný, prosím zastavte chvíli čas o Vánocí. Vánoce bílý a čistý jak let, prosím zastavte chvíli se. Připravili jsme si pro vás taneční vystoupení, které mělo vyjadřovat, jak je život plný zvratů a často záleží na nás samotných, jak si své anděly představujeme a jak je někdy i provokujeme. Chceme tím připomenout, že kdo v sobě rozvíjí to dobré, co v něm je, bývá často svými anděly strážními odměněn a naopak ten, kdo se nesnaží být lepším člověkem, tomu se často může přihodit něco nepříjemného. Kdo s tímto souhlasí, ať na konci společně s námi pozvedne obě ruce a společně svým andělům zamáváme. Bichard.
nemám rád. A co, já tě neposlouchal. Na koho jsi asi tak myslel? Ha. Co kdyby jsi se podíval na nějakou pohádku? Ale na jakou? Tak co třeba Anděl Páně? Bles mi na křídla. Démoné, já bych se dívat. Abychom Ježíškovi k narozeninám neudělali ostudu. Ozvíčejme důru k andělskému důru. No co to? Ty ven. Já nemůžu za to, že zpívají falešně. Ty ven. A ještě jednou. Ukážeme si to v podání 6. a 7. třídy.
se král nad náma, tam nad našima hlavama se znáší. Naši strážní anděle, co noční můry kolem postele křídle plaší. Zavřeš oči, stumíš dech, uslyšíš, jak jim na křídlech vítr tančí. Pro los jako na runway, pro lásku boží, pro naději, co jim síly stačí. To, kdy se s náma má něco stát, o štěstí lásku začnu se bát. Zašeptal, pane, nedopust, a já zpívám, zase zpívám. Co když se s náma má něco stát, o štěstí lásku začne se brát, tváře zvážní. Co všichni věří, že nad náma jsou, očilo zlého nás okranil, anděle strážní. Stejně na cestu se vydávám.
Dovolte nám, abychom vám popřáli krásné Vánoce, plné klidu, pohody a lásky v kruhu vašich nejbližších. Do nového roku 2016 především zdraví, které je tím nejdůležitějším, co v našich životech potřebujeme. Děkujeme vám, že jste i pospěchané před vánočním schodu opět přišli, zastavili se a rozjímali jste s námi. Doufáme, že se našim andělům podařilo splnit vám alespoň nějaká přání. Děkujeme všem strážným andělům, kteří na nás dávají pozor a opatrují nás. Děkujeme vám.